Jako opravdu není žádný video ohledně picture profilu v češtině? Tak to jdeme změnit. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. Samozřejmě, kdybych na tom YouTube asi hledal delší dobu, možná kdybych víc scrolloval, tak tam nějaký video v češtině najdu, nebo kdyby jsem šel na Google a začal googlit, tak tam najdu x článků i v češtině. Ale jelikož vy nechcete číst, vy nechcete hledat na YouTube do Aleluja a některý z vás nechtějí ani koukat na videa v angličtině, tak tohle video je přesně pro vás. No a jak už z popisku, tak i z toho, co vidíte za mnou, jste pochopili, že téma pro dnešek jsou picture profiles neboli obrazový profily. Já o nich budu mluvit tak nějak obecně, a to z toho důvodu, že já natáčím třeba na Sony. A Sony má nějaký svoje obrazový profily, ale pak jsou tady fotáky od Nikonu, Canonu, Panasonicu, ty mají samozřejmě taky svoje profily. Takže aby tohle video bylo uchopitelné pro vás všechny, bez ohledu na to, jestli natáčíte na to nebo na ono, tak to chci vzít takhle obecně a cílem toho videa je to, abyste pochopili, co to teda vůbec ten obrazový profil je, kdy se vyplatí ho používat a kdy je to třeba úplně zbytečný. Tak pojďme na to. První věcí, asi to nejdůležitější, co to teda ten obrazový profil je. Tak úplně jednoduše, je to nějaký jako nastavení obrazu, který je ovlivněný kontrastem, saturací, ostrostí, barvama. A tohle to všechno, tohle to nastavení je potom nějak zapečeněný právě v tom profilu, který vy můžete aplikovat na to natáčení, na ten záznam. A buď díky tomu, že použijete nějaký obrazový profil, tak z toho záznamu, z toho videa získáte hodně informací, anebo naopak z něj získáte málo informací. A touhle variantou, kdy budete mít málo informací, chci i začít. Protože to je varianta, kdy vy vlastně nepoužijete asi žádný profil, respektive budete natáčet v takovém jako, se tomu říká jako standard. Jo? A tomu budu říkat jako standardní profil, ale mu to vlastně jakoby profil není jako ten, o kterých se budeme bavit, ale je to prostě nějaký standardní nastavení. A vsadím se, že když jste si koupili foťák, nic jste na něm jako nenastavovali, neupravovali, pustili jste záznam, chtěli jste něco natočit, když jste se pak na to dívali, tak to video už bylo jakoby hotový. Jo? Teď myslím ohledně barev, jo? Že to bylo taky už jako koukatelný. A ve chvíli, kdy jste to prostě dali do stříhacího programu, tak stačilo jenom pár malých úprav a to video mohlo jít do světa. A to pár malých úprav říkám záměrně. Protože ve chvíli, kdy vy nebudete právě používat nějaký ten obrazový profil, jsem si musel vzpomenout, prostě picture profile, tak právě se ochuzujete o ty informace. A hlavně se ochuzujete o takzvaný dynamický rozsah. Dynamický rozsah, zase úplně jednoduše, je to rozsah, prostě škála mezi nejtmavšími částmi a nejsvětlejšími částmi obrazu. Když se vám na příkladu budete natáčet takhle vlastně vevnitř, tak ve chvíli, kdy tady mám vlastně věci vevnitř, tak jsou ale zároveň věci za oknem. A vy se musíte rozhodnout, jestli budete exponovat na to, co je venku, tím pádem to, co je vevnitř, bude úplně tmavý, a nebo budete exponovat na to, co je vevnitř, a to, co bude venku, tak bude úplně přepálený. Jo? Nebo najdete prostě nějaký kompromis. Ale jde o to, že ve chvíli, kdy vy nepoužijete ten nějaký profil, takhle to natočíte a hodíte to vlastně do toho programu a budete se snažit to nějak vytahovat pomocí stínu a tak dále, tak zjistíte, že z toho vlastně už moc jako nevytáhnete. Takže kdy se vyplatí natáčet bez nějakého profilu, respektive tady do toho jako standardu? To je to ve chvíli, kdy vám je to úplně jedno. Jo, nezajímá vás nějaký jako color grading, nezajímá vás nějaká jakoby práce s tím videem, jako po tom, co to jako dotočíte, prostě třeba nemáte moc času, takže to chcete prostě rychle vydat, tak v tu chvíli, a je to jenom třeba jakoby pro vás, tak v tu chvíli asi není potřeba nějaký ten profil používat, když se s tím nechcete zabývat, tak to natočíte v tom standardu a nazdar bazar, může to jít prostě do světa. No ale ve chvíli, kdy to s tím natáčením myslíte trošičku jako vážněji, zajímáte se o to, tak v tu chvíli byste měli šáhnout po nějakým tom obrazovém profilu. No a jelikož se o to zajímáte, tak jste asi někdy slyšeli slovíčko log. A třeba u Sony je to S-log. A když budeme brát třeba jiný, tak jsou to třeba u Canonu C-log a tak dále. Ale prostě je tam to slovíčko log. A když jste takovýhle záběr viděli, což je záběr, který je takový prostě plochej, že jo, žádná saturace, kontrast, je to prostě tak jakoby vyblitý, světlý, tak jste si říkali, co to je. No a tohleto je právě ten obrazový profil. A záměrně jsem hnedka takhle vzal ten S-log, co třeba vezmu tady u Sony, tak je třeba S-log 3, což je tam takový úplně nejploší ten jako obrazový profil, který obsahuje vlastně jakoby nejvíc informací, nebo vlastně nejvíc toho dynamického rozsahu. Ale pozor,
Je důležitý to dobře naexponovat, to znamená, zabere to už nějaký čas i při tom natáčení, než se to třeba jakoby naučíte, nebo když nepoužíváte takzvaný jako náhledový pomocný jako lutky, což vám jako obarví, jakoby to video, jak by to reálně cca vypadalo, tak prostě při tom natáčení vám to zabere nějaký čas, ale hlavně to zabere čas potom při postprodukci, při color gradingu, protože jak říkám, máte video, který je prakticky jako šedivý a vy všechno, tu saturaci, kontrast, ostro, to všechno tam musíte prostě jakoby vrátit a přivíst vlastně ten obraz zase vlastně k životu. No ale ve chvíli, kdy máte třeba foťák, jako mám já, což je Sony A7 III, která má záznam pouze v 8 bitu, tak můžete zjistit, že tady ten S-Log 3 není úplně jako to pravý ořechový. Protože když to tam třeba jak vy potom dáte do toho stříhacího programu a začnete to upravovat a nějak prostě víc drasticky, tak zjistíte, že těch informací tam za stolik není. A třeba když budete mít nebe, nebo třeba, já tady nevím, jestli to bude úplně vidět, ale když vám třeba přechází světlo do nějakého stínu, tak když máte 8 bit, tak tam neuvidíte úplně třeba jako hezký, nějaký hezký ten přechod těch barev, nebo toho stínu, z toho světlého do toho tmavého. Ale ve chvíli, kdy budete mít vlastně 10 bit záznam, tak to bude hezký. Ve chvíli, kdy to bude 8 bit, tak to bude takový jako schodový, že tam uvidíte ty přechody, nebude to prostě plynulej přechod. Takže, když byste zase nějak dostal k tomu, kdy se vyplatí vlastně používat nějaký obrazový profil takovýhleho typu, teď myslím jako ten log, a třeba u mě to je ten S-Log 3, tak ve chvíli, kdy teda to chci potom nějak barvit, kdy to s ním prostě myslím vážně, anebo to třeba i někomu odezdávám, nějakému profi graderovi, tak v tu chvíli, a mám třeba ten 10 bit záznam, tak v tu chvíli ano, a navíc teda ještě to umím, to je další věc, umět to dobře třeba jako natočit, naexponovat a tak dále, tak v tu chvíli ano, šáhnu po tomhle. No jo, ale co když já teda nemám ten 10 bit, tak jako nemám používat obrazový profil, mám točit ve standardu, v žádném případě, je tady ještě jedna varianta a to jsou další obrazový profily. Jo, stejně tak vy, když máte nějaký svůj vlastně jiný foťák, který má nějaký takovýhle log a víte, že na to nemáte úplně jakoby parametry ohledně třeba toho záznamu, tak hledejte nějaký jiný profil. A třeba u Sony je to Cine 2 nebo Cine 4. Tak to je taky vlastně obrazový profil, který obsahuje docela jakoby dost informací, je tam nějaký dynamický rozsah. Tím pádem je to jakoby odsaturovaný, furt je taky docela jakoby plochý. Ne tak hodně plochý jako ten S-Log, nebo ten S-Log 3, ale je možný s tím potom nějak prostě pracovat a dát tomu nějaký svůj vlastní look. Takže třeba já volím právě tu Cine 2 nebo Cine 4, ale pak jsou samozřejmě varianty, kdy někdo řekne, ale já tady nemám vůbec žádný jako profily, tak jako co s tím? No, tak můžete se zkusit nafejkovat. Jo, je třeba varianta si otevřít nastavení v tom standardu, tak si otevřít nastavení, stáhnout si saturaci, stáhnout si kontrast, stáhnout si třeba ostrost, jo, a trošičku si to jakoby všechno takhle stáhnout, abyste pak v té postprodukci si to mohli trošku doladit podle sebe. Jo. Já jsem to třeba takhle směl, než jsem měl tenhle ten foťák, tak jsem neměl žádný profily a tímhletím jsem se to trošičku jako nahrazoval. Takže když to nějak teda zrekapituluju, kdy se vyplatí používat ten standard, to znamená nepoužívat ten obrazový profil. Ve chvíli, kdy nemáte čas, nechcete se zabývat barvením, kdy vám je jedno, že ztrácíte nějaký dynamický rozsah, tak v tu chvíli nemusíte vůbec nějaký prostě obrazový profil používat. Jak to je potom s těma obrazovýma profilama? Chci to mít prostě profi, chci teda používat třeba v mém případě u Sony S-Log 3, kdy to používat? No ve chvíli, kdy máš minimálně 10 bit záznam, kdy tomu chceš dát nějaký svůj look, kdy si chceš prostě vyhrát s tím barvením, kdy na to máš prostě čas a umíš to natočit, tak to jsou situace. No a pak ta jako poslední varianta, když teda nemám ten 10 bit, mám teda 8 bit, tak v tu chvíli, co mě zbývá? No buď volit nějaký jiný profil, jak říkám, třeba u mě je to Cine 2, Cine 4, nebo si to nějak třeba zkusit jako nafejkovat, když žádný profil nemáte. Ale co chci jakoby v globálu nebo obecný rovině říct, já vám nebudu říkat nějaký jako konkrétní prostě profil, že tohle to je ono, tohle to je to nejlepší. Já chci, abyste ten váš foťák vzali a začali zkoušet. Vyzkoušeli si různé varianty, vyzkoušeli si, jak se to chová, když vlastně to natáčíte, když to exponujete, jak se to potom právě chová v té postprodukci, jestli jste schopni to udělat a tak dále. A podle toho si jako řekli, jo, tohle to mě vyhovuje, tohle to budu používat tady na to a tady na to. OK, to je z dnešního videa všechno. Já doufám, že vám to pomůže takhle v té obecné rovně pochopit, na co ty obrazové profily vůbec jsou. A že třeba pokud to s tím myslíte trošku vážně, tak je začnete používat v nějaký právě jako té variantě, o které jsme se bavili, aby to dávalo smysl. A ty vaše videa díky tomu budou ještě lepší. Takže jestli se to teda líbilo, podpořte to video lajkem, zároveň jestli jste ještě nedali odběr, klikněte na odběr, zapněte si upozornění. No a my
my se vidíme zase u dalšího videa, který už možná bude právě na color grading, a tohle video vlastně tomu předchází, protože já používám právě tu Cine 2, Cine 4, abych to potom nějak nabarvil. Takže když se příště budete koukat, tak už nebudete koukat jako puci, když mluvím o obrazových profilech. Takže jo, vidíme se zase příště. Čus!